Zapni tam čtverkolu. To si děláš prdel, ne? Ty víš. To nechceš, vole. To asi nepůjde, vole. Víš, že couváme? Tam bliká, tyhle, ta kurva. To nás asi, vole, Relik pak nepochválí, ale. Už je moc to kousky. No to už je, vole, vykouzený jak... Kurva, jak se chceš otočit, vole. To už nedáme, tohle. Ty kravo, vole. Máš hrbolek. Tam je, vole, tam necháme nárazník, vole. Jak jsou na tom? Teďka budeš najíždět na takové hrbol. Se vysjede převodovka, bude velká paráda. No, toč to. Dobrý, že? No, ještě toč to. Slyším? No, toč to. Dobrý, jeď. Už je dobrý krpal, ty vole, ale je to těžká kurva, no. O to nejde, člověče, ono tohle už fakt asi, člověče, možná něco ty gumy, já nevím, bo. Ale ty gumy na to asi taky hodně podepíšou. Ale gumy to je No, za... můžeš, to bylo furt. Tam asi nebudou znáš špalky, vole. Drapácký. To je dobrý kopeček, vole. Svítí ledový oko furt, vole. Za kolik, že to auto je? No, Asi to 300, ne, vole? To je špatný, jo. 330, no. 330, ty píč. To už není dobrý, vole. To už je, vole, pič, já už si se na to vysrat, vole. No, máš strach úplně, že? Tak já ne, a to neřídím, víš? No, Ale stejně bych dostal pomrdáno, vole. Dostal bys to stejný, co já. Ještě uklidním. No, asi jo. No, určitě, vole. A s kým jsi tady byl včera? S kým? No. Ty pičo. Kam to vede? To vyjedeme zrovna na dlouhý drive, vole, ne? Tady Doušek zkoušel prý Tiguan sjezdový asistent, vole. Ne. To prostě měl na švédy ten pičus. To si děláš prdel tam ty díry. Ty vole, Honzo. Tady není problém, vole, ty díry, tady je problém, pičo, to, že to klouže jak u debilu. No já vím, vole. Ty krávo. Ty díry jsou to nejmenší, vole, že jo? Aha. No. Tak někdy přes GPS, vole, projedeme se s tímhle tady, vole. Hele, ale už jsme to tak zahráli, že už... Už je to přehřátý? Ne. Už se Sahara pustila? Ty píčo, už to opřelo nárazník, ne? Ne, tam je kula. Kurva. Dobrý výjezdy tady, ty vole. No a teďka semhle, pojď. Tak jo. Já sem vezmu Primeru. Teďka jsi se daleko nedostal. Jedem dom. Tak dom, pičo. Ty krávo. Ty vole, nějaký dvorek z prasíme firmě, vole. Ty vole, tak na takovýhle drive, že bych vzal vykupovaný auto, ty vole, mě pěkně pomrdali, vole, zákazníci. To si děláš prdel? To nemyslíš vážně, vole. Včera jsme to viděli. Fakt? Jo. Ale včera tady nebyl Radek, vole. No to si děláš prdel, ne, ty vole. Ty krávo. Ty píčo. Je tam ještě nárazník vepředu, ty vole, vůbec. Ale to je tak vysoký, že... Ty krávo. Dobré, jo. Hodně dobrý. Ty píčo.
duchu, jak to auto bude vypadat zvenku, to mě docela zajímá. To bude úplně v pohodě, hele, jak je celý to nezaprasíš, no. Taky fakt. Ale vzadu to je zaprášený. No, vzadu to bude jak to prase, zóna domičky jeď, vole. Nemůžem, vole, Taky fakt, domičky, no. jo. To jde o pláchrem, vole. Musíme někam zašít to auto, vole, kam dozadu. No, dozadu, jak to stálo, vole. Nebo do záloh, to je jedno. A nebo do záloh, no. Pak Pak se bude Kejda projít, ty vole, uvidí to. Víš co, pak jak zalezou dovnitř zpátky, tak to pojedeme umět. No. Co? Co bylo to dobrý, hoši? Jo, libový. Čo, nesnáším si jezdit na sněhu. Toho se bojím nejvíc, vole. Jdem do piče, vole.